Dobrý den, právě začíná Express města Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. S kamerou vás vezmeme na univerzitní večírek a oceňování osobností univerzity. Nebo vám řekneme bližší informace o vánočním programu na Velkém náměstí. Univerzita Hradec Králové uspořádala společenský večer v Královéhradeckém Aldisu, během kterého ocenila mimořádné osobnosti univerzity. Celkem rektor Kamil Kuča udělil 9 ocenění, z nichž 8 putovalo do rukou akademiků, akademiček, studentů a studentek. Nejvyšší ocenění medaile rektora putovala do hradecké diecézní katolické charity za její nasazení při pomoci prchajícím ukrajinským rodinám před válkou. Ta medaile pro charitu, tam asi nebylo přemýšlet nad někým jiným, to bylo jasné, protože se velice postarala o utečence z Ukrajiny. Jsem hodně dojatá, hodně mě to překvapilo, nesmírně si to vážíme i naši kolegové, spolupracovníci, protože my jsme to tak brali jako přirozený, že posláním naší organizace je pomáhat. Večer svými písničkami zpříjemnila někdejší vítězka Česko hledá superstar Aneta Langerová. Obdivuji každého, kdo studuje, kdo se vzdělává a moc mu fandím v tom, ať je to kdokoliv, protože si myslím, že vzdělání je úplně základ jakékoliv společnosti a sama jsem na to vzdělávání moc času neměla, protože jsem začala pracovat velmi brzy, ale vzdělávám se tak nějak tím životem, takže životy má škola, má univerzita. Během večera došlo i na loučení s dosavadní prorektorkou Pavlínou Springrovou, která na tuto akci přišla už v nové roli primátorky Hradce Králové. Užívám si to moc, protože je to samozřejmě akce naší univerzity, Univerzity Hradec Králové, takže tady jsem stále doma, i když už teďka pár hodin v trochu jiné roli. Návštěvníci si ve foaje Aldisu mohli prohlédnout výstavu, kterou připravili studenti z katedry výtvarné kultury a textilní tvorby Pedagogické fakulty. Patrik Andejsek, Televize V1. Na polovinu prosince se chystá jeden velký návrat. Pokud to počasí dovolí, Jilníci opět vstyčí nad rostoucí fotbalový stadion v Hradci Králové legendární Lízátka. Ikonické lampy mají za sebou měsíce rozsáhlých oprav, výměnu skorodovaných dílů i montáž nových LED reflektorů. Stadion má být hotový v červnu příštího roku a až tehdy se Lízátka naplno rozzáří. Do té doby budou svítit jen bezpečnostní žárovky kvůli leteckému provozu. Technické služby v úterý úderem 10. hodiny dopravily na hradecké Velké náměstí vánoční strom. Jedná se o 15-metrový smrk stepilý a dorazil z městských lesů. Odpoledne pak na Masarykovo náměstí dovezly technické služby 17-metrový smrk ze Smiřic. Adventní program v Hradci startuje tak jako na většině míst už tuto neděli. Poprvé ve své historii se největší vánoční trhy uskuteční v Hradci Králové na Velkém náměstí. Přesunou se sem z Masarykova náměstí a nabídnou opravdu bohatý program. Advent v Hradci, tak takový název má připravovaná událost, která se po letech dočká svého uskutečnění. Třetím rokem se pokoušíme teda ten projekt takhle udělat, tak tohle to snad klapne. Ty vánoční trhy jsou vlastně jako seriál adventních akcí. Předtím, než budou zahájeny v Hradci Králové vánoční trhy, což bude od 9. prosince, tak se ještě návštěvníci budou moci těšit například 27. listopadu na slavnostní rozsvícení vánočního stromu na Velkém náměstí. Během adventní doby je pro obyvatele a návštěvníky Hradce připravena spousta vystoupení a doprovodného programu. Jen namátkou se můžeme těšit na koncert Petra Kotvalda, Heidi Janku, Jojo Bendu, Báry Bazikové nebo Michala Foreta. Rozšíříme ten program o takzvanou dětskou zónu. Budeme tam mít i šapito, kde budou různá představení, loutková představení, dokonce i cirkusová představení, ale také dílničky pro děti, takže děti si tam budou moci vyrobit i nějaké ozdobičky. Budeme mít kolotoč, staročeskou střelnici. Já doufám, že se hradečákům, návštěvníkům Hradce vánoční trhy na Velkém náměstí budou líbit. Konání vánočních trhů se ale dotkne šoférů. Ano, je mi líto, vzhledem k tomu, že Velké náměstí přes rok funguje jako parkoviště, takže po dobu vánočních trhů a těch akcí, které jsem jmenoval, tam parkování možné nebude, takže se za to omlouváme, ale jinak to prostě řešit nejde.
Pro cestující městskou hromadnou dopravou bude zřízena speciální vánoční linka, která po celou dobu konání trhu bude jezdit zdarma. Vánoční trhy se v Hradci uskuteční od pátku 9. prosince do pátku 23. prosince. Patrik Andejsek, televize V1. A to už je ze 4. listopadového expresu vše. Mějte se hezky.